syn se včera vytáhnul a máme nové kliky u všech dveří. A navíc mi pověsil moje puclíky. A pověsil mi je tak, že je mám přímo proti sobě, když sedím u počítače a můžu se na ně pěkně koukat, se zálibou si je prohlížet. No, tak takhle byl na mě ten můj kluk včera hodnej. Zátiší s lednicí a puclíkama. A ty nezavostřuj a filmuj. Podívejte se na něj, co dělá, ale on je asi spíš zamlženej podle toho, jak vařím. Nebo z toho, jak vařím. Já dneska koktám. Ahoj!